hlavou. Já jsem se vrátil z Austrálie zrovna teď, tak já jsem sem chtěl přijít původně hlavou dolů, ale já to neumím. Mě kvůli tomu nevzali na AMU, že jsem neuměl stojku. To jsem potom řekl doma, tuhle verzi samozřejmě nevzali mě proto, až jsem neměl talent, ale ta Austrálie tam mě ještě pořád leží v hlavě. Musím vám říct, že mám úplně obrácený čas, ještě do teďka, takže vám všem přeju dobré ráno. Já jsem v té Austrálii nebyl sám, byli tam se mnou fešáci, ahoj bušmeni. Já jsem jim tam dělal tlumočníka, oni doteď všichni z radosti vzpomínají, třeba na letišti, jak jsme přiletěli, když jsme vyplňovali ty vstupní formuláře, jak všichni pod mým citlivým vedením do rubriky, které se nás ptali, jestli jsme se někdy v posledních dnech setkali s někým, kdo má tuberkulózu, napsali ano, protože já jsem si myslel, že se nás ptají, jestli jsme očkovaný proti tuberkulóze. Ale jinak já vám můžu říct, já mám takového dobrýho koníčka jedno, je to taková moje zvláštní záliba, já se vám s tím svěřím, vždycky, když někam, ale to už dlouho od té doby, co cestuju, vždycky, když někam odjedu s nějakým větším kolektivem, já mám ve zvyku si pečlivě zapisovat, jak se tam účastníci chovali, co kdo řekl a s kým se tam sešel. Mně už se za to ani neplatí a furt mě to baví. V té kapele mám takovou dobrosrdečnou přezdívku Fízl, ale to má tu výhodu, že já za to můžu o každém z nich cokoliv vyprávět, protože si všechno pamatuju. Kdo má rád jaký pláže, kdo má rád jaký holky, tenhle ten třeba Honza Turek, ten se zabývá třeba tím, že sbírá obrazy. V Austrálii se zabýval takzvaným aboržinským uměním. Aboržiniové jsou původní obyvatelé Austrálie. Takhle malujou, jestli to chcete vidět, no. Uděli velký plátno, no. Ano, takhle. To je Honza Turek. Co si pamatuju? Jarda Riegel byl nejsmutnější, absolutně nejsmutnější účastník zájezdu. Já to tady, vy to pochopíte, jo, ale oni to tam nechápali, furt říkali, co mu je a proč je takový, vy to pochopíte hned. V Austrálii totiž neznají Kelly Family. On rozdal nejméně autogramů v celém svém životě, ale za to si to potom vynahradil. Představte si to, on objevil krám, kde mají nejlevnější CDčka v celé Austrálii. Já bych si nekoupil CDčko v Austrálii, ani bylo zlatý, pač stálo $30, ale on říkal, pozor, našel jsem krám, mají tam 3 CDčka za $10. On zavedl tu kapelu do toho krámu, takhle se postavil ještě předně, aby byla jistota, že teda jako to řekl správně. Stoup si předně a tomu prodavači řekl, je to tak, OK, 3 CDčka za $10. A prodavač řekl, yes, of course. A teď oni všichni začali jako zkoumat a říkali, a třeba 6 za 20. Prodavač říkal, samozřejmě, tady můžete mít i 30 za 100. Když je 3 za 10. A teď oni úplně vyjevený, celá kapela, i tam ty Beatles, a můžeme i tady ty Rolling Stones, a on říká, cokoliv. Ti se začali pakovat, no Češi, hele. Viděli, že to je levný, začali rvát ty CDčka do toho nákupního košíku. Každý měl takovej balík, jedinej Tomáš Linka, on je takovej hodně opatrný, on je obezřetnej, hodně nedůvěřivej takovej. Ten jedinej si vzal jenom 3 CDčka do jedné ruky, do druhý si vzal $10 a znovu předstoupil před toho prodavače. A svojí brilantní angličtinou s ním svedl tento dialog. Hey, man. I. 3 CD. Vezmu. You. $10. Vezmeš. I. S těma 3 CD. Odejdu. Odejdu. OK. A pan říká, OK, odejdete. A za pár dní se zase vrátíte. Takhle už to u nás v půjčovně chodí. Teď uslyšíte písničku, se kterou jsme měli v Austrálii absolutně největší úspěch, protože je v Oklokanovi. A oni si chudáci mysleli, že my jsme to nacvičili kvůli ním. To zase není tak úplně pravda. Tuhle písničku už máme na repertoáru přes 20 let. A před námi ještě zpívali Rolling Stones a taky nešpatně. Takže fešáci! Doktore, pomozte, jsem hotov. Mí nervy už se mnou cvičí. Jste moje naděje, já k vám.
kam utíkám, můj malér je klokan styčí. Doktore, už je to půl roku, co ve mně ten problém klíčí. Já vrátím se domů a co mám, nevidím, za dveřma je klokan styčí. Doktore, teď bez něj se nehnu, on celý život mi ničí. Ať doma či v kině, i v zákulisí, je za mnou ten klokan styčí. Doktore, já zkoušel jsem všechno, i zavolat na hasiči. A oči jsem zavřel nejmíň tisíckrát a nezmizí klokan styčí. Yeah. Doktore, ten klokan je zvíře, mlaská a prská a syčí. A skáče a pláče, dává znamení a mluví ten klokan styčí. Doktore říká, Tome, pojď sem, já řeknu ti, proč mi tyčí. Jsem zakletá princezna, když mě políbíš, tak nebudu klokan styčí. Jenže doktore, ženskou já nechci, jedna už křičí. A nežli to riskovat, bíka bíjí, tak to radši klokan styčí. Doktore, probůh, někdo klepe, ach, otočte ve dveřích klíč. Doktore, je pozdě, už vidím tu tyč, tak promiňte, já musím pryč. Tak toto je typický oděv do buše. Takhle v Austrálii choděj, bušmeni, klobouk, víte, na co jsou ty špunty? Správně, to je proti mouchám, opravdu. A to vypadá jako vtip, ale je to pravda. Tenhle ten pohyb úplně stačí, aby na vás nešly mouchy. Pokud bušmen klobouk nemá, tak používá to, čemu Australani sami říkají australský pozdrav. Velice zajímavý, prosím vás, jsou takzvané bušmenské kalhoty, u kterých je možná jednoduchá úprava, která z nich udělá takzvanou letní verzi. A toto. To je typický, taková typická australská zbraň. Je to bumerang. Já jsem se s tím učil házet. Můžu vám říct, já měl osobně instruktora, můžu vám říct, ze všech sportů mi to nejvíc připomínalo golf. Já jsem se v životě tolik nenachodil, jako pro tuhle věc, která se má vracet, když má člověk stát na místě. Váš bumerang samozřejmě se musí vracet. To je základní vlastnost bumerangu. Musí se vracet. Jestliže to je originál bumerang australský, tohle je originál. No, chtěl jsem nechat kolovat, ale bojím se, že by se mi nevrátil. Ale za to vám můžu ukázat, jak se s ním háže, jo? Hele. Jsou dva hody. Hod nízký. Tím takhle v tomhle úhlu se snažíme zachytit tady králíka, klokana, prostě běžící cíle. Zajímavější je hod vysoký, kterým se snažíme zachytit cíle letící. Především ptactvo, že? Háže se v úhlu 45 stupňů. Ten bumerang letí, zasáhne-li cíl, padá i z kořistí kolmo dolů. Nezasáhne-li cíl, musí se vrátit. A pozor na úrazy. Tam se nesmí stát, aby ten bumerang cíl nezasáhl, vrátil se a zasáhl ptáka až potom. Já jsem rád, teď mám bezvadný hosty. Oni jsou bezvadní nejenom proto, že na jevišti zaspívají, ale ještě v zákulisí si s nima dál
můžu vyprávět o Austrálii. Taky tam byli Rangers a Robert Křesťan. Už mám jen jedinej cen, už mám jen jedinej cen. Já se loučím nějakej, vím, že to tak musí bejt, když už mám jen jedinej cen. Říkám, že mám jen jedinej cen. Bral jsem celý plat, prej za práci snad, a já jen jezdil a jen se prál. Byl to ostrej křen, jsem čas spokojen, ale teď bych se odkulil dál. Už mám jen jedinej cen, už mám jen jedinej cen. Já se loučím nějakej, vím, že to tak musí bejt, když už mám jen jedinej cen. Říkám, že mám jen jedinej cen. Byli jsme spolu díl, než bych pochopil, bližší než tenhle chlíp. Ty víš, jaký jsem, když jdu s parťákem, který dostal svý prachy už dřív. Byl to dobrý flám, ale teď už mám jen soupy bez vymělka. Už se počítat, víš, že mám tě rád, ale teď bych se odkulil dál. Už mám jen jedinej cen, už mám jen jedinej cen. Já se loučím nějakej, vím, že to tak musí být, když už mám jen jedinej cen. Říkám, že mám jen jedinej cen. Je to drahej špás, ale přijdu zas, kejtno tak posměvem. Rád se podívám, když mám víc, než mám, když mám víc, než jen cen. Už mám jen jedinej cen, už mám jen jedinej cen. Já se loučím nějakej, vím, že to tak musí bejt, když už mám jen jedinej cen. Říkám, že mám jen jedinej cen, že mám jen jedinej cen. Hele, co mám? Tato čepice se jmenuje Super Weekend. Koupil jsem si ji v Sydney ve čtvrti King's Cross. To je taková erotická čtvrt. To víte, já jsem sběratel zážitků, tam jsem mazal hned, jak jsem přijel do Sydney. Tam jsou takový striptizový podniky a tak. Tam jsem taky byl v Erotic Theater, v erotickém divadle, kde mimo jiné předvádějí taky takzvaný live sex. Hele, to je nářez. To je něco, dovedete si představit, tam jsou samozřejmě, to bylo několika hodinový show, tam se přichází, odchází, to je non-stop, tam jsou striptizy, písničky, oplzlé anekdoty, ale v každou celou hodinu live sex. To opravdu dva jaksi mladí lidé přímo na jevišti milostný akt provozují za účastí široké divácké obce. To je opravdu teda, to není žádná australská specialita, to prý mají už v celém světě, ale já to viděl poprvé, velmi zajímavý. Já to i sledoval jako, koukal jsem na toho chlapa, i jako povolání mě to zaujalo. Víte, jsem si říkal, jestli on, rozumíte, je to zaměstnání. Jsem si říkal, jestli on taky třeba ráno, jak stane, se probudí a říká si, chce se mu do práce, nechce. Nebo jestli si říká, musím zase na šichtu večer a tak, a zase budu makat, jo. A jestli jako, jaký budou lidi a tak, no rozumíte, je to umělec jako my a tak. Jsem si říkal nakonec, že jsem rád, že mám takový povolání, jaký mám, opravdu. Jsem si říkal, zaplať pánbu za to, že jsem moderátor. Hele, já jsem jinak vytížený moderátor, ale já mám třeba i dvě nebo tři vystoupení za den. Rozumíte, a teď jsem se tam díval. Rozumíte? Dovedete představit, co se mi tak honilo hlavou, jsem si říkal, jestli bych na to vůbec měl, rozumíte, jestli bych to dokázal s takovým nasazením, jaký byste u mě zvykli, rozumíte? Ale ona, já jsem byl dobrý divák, jo, my umělci, když nemusíme pracovat, jsme vždycky dobrý diváci. Já tleskal ze všech nejvíc, když byl vtip, já jsem se smál první,
Když jsme měli všichni zpívat, rozespívala stripterka, tak jsem zpíval. Chtěla něco rozepnout, sedla si mi na klín, rozepnul jsem. Byl jsem takovej živej, já jsem na sebe přivolával hroznou věc, protože některý si mě evidentně už oblíbili. Ty stripterky, viděl, že tam sami takový otravové a tak, a turisti a tak. Já byl furt takový jako dobrý. Jedna z nich mě měla evidentně ráda, ta už se kolikrát slíkla jenom pro mě. A pak najednou zase byla celá hodina, čas live sex. Ona najednou už na sobě neměla vůbec nic a procházela to uličko mezi diváky rovnou ke mně. Já už zase... jakože spolupracu. Ona takhle rukou, já myslím, že mi chce šáhnout na hlavu. Ona naštěstí takhle šáhla za mě do čtvrtý řady. Vytáhla tam z houfu přivopilých německých turistů. Jednoho toho Němce za ruku si ho takhle přivedla až na jeviště. Hele, tam ho ve vteřině slíkla, znásilnila. Neptejte se mě na technické detaily, měli jste tam být. Jak to říkám, přísahám, znásilnila, zase oblíkla, ještě udělala jako snad, že bychom mohli všichni zatleskat. Tak já zase první, tak jsme zatleskali. On úplně otřesený, ten Germán zase zpátky. Ten chudák takhle si kulturu večer v Sydney nepředstavoval. Já měl z toho takovej šok. Kdybyste viděli, já jsem pořád, no, kdyby ona šáhla po mně. Mě by to zabilo, hele. Já bych tam umřel. Umřel bych tam, já jsem příšerně stydlivý. No já nevím, já jsem, no aspoň by měla komický číslo jednou erotický, že? Ale já se tomu teď smiju, ještě v noci já nemohl usnout. Já jsem si pořád ten okamžik, jak ona tou rukou... Já jsem si pak uvědomil, já jsem takovej debil, já bych šel. Protože mě to nenapadlo. Já bych šel, protože mě nenapadlo, že... Já jsem si myslel, že se bude tančit, nebo rozepínat, rozumíte, ale že tohle, no... Hele, já jsem to ještě nikde nevyprávil, ani doma ne. Já se to pořád schovávám, já dobře vím proč, jo. Já teď odlítám znova do Austrálie. A tam jedu s amforou. A my tam máme takovou menší partu, nás jede asi 40, tam máme takovou menší skupinku. Asi 16, říkáme si zdravé jádro. Taková parta, co je pořád spolu, znáte to, chceme bydlet blízko sebe, chodíme spolu nakupovat po památkách, jíme spolu a tak. A oni mě už teď považují za svého přirozeného vůdce. A že už jsem tam byl, tak říkají, ty nám všechno ukážeš a tak. Já je do toho divadla vemu. Hele, jsou to jmenovitě ti to. Rosák, Šíp, Náhlovský, Panenka, Semelka a Zich. Já je do toho divadla vemu všechny. To by v tom byl čert, aby ona po jednom z ním nechle šála. To je dobrý, teď já mám přivítat hosta, je to dívka, tak teď musím, aby to nevypadalo, že... Kdo ví co, takže vítáme teď mého příjemného hosta. Je to nová tvář na naší country scéně. Šárka Resková. On byl starší jen o rok a mě bylo 17. Mluvit o mě jak prorok, to slovo, to past. Jednou v létě šla jsem s ním do boudy v zahrádkách, nalil víno do sklenek a řekl, neměj strach. On nic víc prý nechce, jen ať jsem upřímná, ať odpovím mu na všechno, nač se ptá. Borůvkový víno měl a já po dvou skleňkách řekla, co chtěl. A ještě teď cítím tu vůni a chuť a jsem taková. Snad se borůvková.
dávno zas. Slunce jak výheň hřálo, byl překrásný čas. Když mi řek víno z borůvek, tady pro tebe mám. Najednou země pode mnou se začala houpat jak prám. Stačí mi mám a já už to vím, zůstanu pořád jen s ním. Borůvkový víno měl a já pod dvou sklenkách řekla, co chtěl. A ještě teď cítím tu vůni a chuť a jsem taková. Koláček snídaní byly jak od mámy a taky borůvkový. Byla to idyla a já mu slíbila, že to dál nepovím. Doufám, že to borůvkové víno bylo z kanadských borůvek, protože já si v country ani jiný borůvky neumím představit. Víte, co jsou kanadské borůvky? Hele, pěstoval to někdo z vás? Máte s tím někdo zkušenost? Jo, vy někteří máte kanadské. Fakt, paní, vy taky? Jak jsou velký? Větší než normální, je to pravda, nekecáte. Hele, já totiž jsem jeden z mála pitomců, který si to taky koupil. V tržnici. V Praze, a protože ten prodavač ukazoval, že ty plody jsou, on teda ukazoval něco jako melouny. Teď to sazenice stála stovku, tak já jsem říkal, tak mi jednu prodejte. A on říkal, to nejde, musíte si vzít dvě, oni se navzájem opilujou. Tak já jsem říkal, dobře, tak když teda bez sebe nemůžu obejít, tak mi dejte obě. A zaplatím dvě stovky, říkám, co s tím teď mám dělat? A on říká, zasadit. Já jsem říkal, děkuju, já myslím, že to budeme doma grilovat. Já jsem začátečník, rozumíte, mě musíte vysvětlit, jak to mám zasadit. A on říká, musíte tam mít hrabanku z lesa. Já jsem říkal, počkejte, já žiju ve městě, kde vemu hrabanku z lesa? On říká, v lese. Říkám, a kolik si mám namozit ty hrabanky? On říká, hodně. Hodně, musíte zaplnit celou tu díru pod tou sazenici. Já jsem říkal, jak je velká ta díra? On říká, hodně, hodně, no. Musíte mít dvě daleko od sebe a udělejte dvě takové díry, aby byla dlouhá asi tak 1,70 m, široká asi metr a hluboká 80 cm. Já jsem říkal, co? To je hrob! Nebo zákop! To nemyslíte vážně, já to mám jako zaplnit hrabankou z lesa. On říká, ano, to musíte, pane, to jinak opravdu nejde, jinak by to nerostlo. Já jsem říkal, no to myslíte vážně, jste se zbláznil. To myslíte, že já při tomhle povolání si budu doma 14 dní kopat takovýhle silážní jámy a pak si tam navozím z lesa 200 trakařů hrabanky, jo? To jste mě naštval, jsem říkal, to jste mi měl říct předem, než jste mi to prodal, že s těma kanadskýma borůvkama je taková strašná práce. A on tak zvážně říkal, pane, u těch kanadských borůvek
strašná práce je ta sklizeň. Já když jsem tady minule hovořil se svým kamarádem, simulantem a hypochondrem Josefem Alojzem Nálovským, mě přitom napadlo vůbec to naše zdravotnictví, jak to má těžký, těch ministrů poměrně málo úspěšných, že a tak. Já jsem si říkal, budou nový volby, budeme mít novýho ministra zdravotnictví. Jsem si říkal, může být někdo lepší ministr zdravotnictví, než člověk, který má všechny existující choroby. Člověk, který prošel za svůj život všema nemocnicema, sanatoriema, ordinacema tyhle ty země. Člověk, který si týká z 90% všech českých ošetřujících lékařů. A chlap, který vyzkoušel na vlastní kůži všechny léky v distribuční síti. Lepší ministr zdravotnictví nemůže být. Josef Alojz Nálovský. Dobrý večer, vážení přátelé, dobrý večer. Když jsem přišel já, tak to nebyl až takový ohlas. No tak Pepo. Pane Novotný, mohl byste mě chvilku říkat pane ministře, já bych si to chtěl zkusit. Dobře, takže pane ministře. Moc hezký. Takže pane ministře. To stačilo. Zase mi říkejte Pepo. Pět vteřin dělat ministra v téhle zemi, to stačí až. Stačí. No ale vážně, tak ale teď jim řekni, Pepo, ano. Teď jim řekni, jak si představíš reformu v našem zdravotnictví. Ne, žádný bláboli. Konkrétně, absolutně konkrétně. Pojišťovny, privatizace, Vinohradská nemocnice, prodej nemocnic, koupě nemocnice, Homolka. Co Homolka? Homolka kupuje nemocnici? Franta Homolka, máš rozum? Jaký Homolka? Proč by to dělal Franta Homolka? To je truhlář. Leda, že vykoupil patologii, on chce dělat rakvárnu. To vynáší, co? Prosím tě, Homolka je v Motole. Homolka leží v Motole? Homolka stojí v Motole. A proč si tam nelede, když je nemocný? Prosím tě, nerozčiluj mě. Pardon. Homolka je ta nemocnice slavná. Taková nadstandardní, super nemocnice v Praze 5 Motole. Tam se přece léčili prominenti minulýho režimu. Jo, i vy, no. No jasně, ne, já tam... Doslechu. To je ta... Já to vím, jak to tam vypadá, jsem to opravdu slyšel. Tam je každý pokoj zařízený jako hotel. Yeah. Ano, tam si vybírají pacienti jídla z jídelního lístku. Yeah. Tam na každém pokoji je televize, no víš, kde to je? No podle toho, co jste říkal, tak v Las Vegas, ne? V Motole. Ano, v Motole je Las Vegas. V Motole je tahle nemocnice. Hele, tam má každý pacient, má lůžko, který je hydraulický, takhle se zvedá. No, tam, hele, tam pozor, tam je v každém tom pokojíku jenom jedna postel. A v ní jsou všichni. Tam by se mě líbilo. Tam já můžu. Tam je jedna postel v jednom pokoji, ano. A je tam jeden pacient v jednom vlastním pokoji. Má k ruce jednu sestřičku, která mu udělá, co mu na očích uvidí. Tak to vás podvedli. To není nemocnice, to je erotický salon. Prosím tě, jak ty můžeš být ministr zdravotnictví, když máš takovýhle mezery? Já žádný mezery nemám, přátelé, já naopak jsem ve zdravotnictví velice dobře honěnej. Přátelé, já dokonce vymýšlím nový lékařský metody. Já dokonce budu aspirovat možná na Nobelovu cenu za medicínu. Jo. Já totiž jako jedinej na světě dokážu vyléčit rýmu. Rýma je taková, to je taková chuťovka, rýma se nedá vyléčit, ta se musí přechodit. Já to umím. Jo. Já to vymyslel, přátelé. Já mám na to svoji metodu, která se říká vyhánění čerta ďáblem. V praxi předvedu. Někdo má rýmu, přátelé, já mu naočkuji virus chřipky. Ten je silnější než bacil rýmy, zničí ho a je po rýmě. Ale potom má pacient chřipku. To nevadí. Mu na očku bacil žloutenky. Ten je silnější než virus chřipky, zničí ho a je po chřipce, no. A máme žloutenku. Ale vy jste tak trošku šťoura, že jo? Tak máme žloutenku, no tak co, vememe nějaký silnější bacil, třeba dýmňový mor. Ten je silnější, zničí bacil žloutenky a
Je požloutence. To já tak nechci vypadat jako nějaký otravný pedant. To už jste. Ale teď má ten pacient dýmňový mor. No ano. Ten léčíš jak? Ten se nedá léčit, pacient umře. Ty jsi teď říkal, že umíš léčit nemoci. Já jsem říkal, že umím léčit rýmu. Hele, víš co? Ty jsi opravdu ideální lékař. Opravdu ideální lékař. Já nejsem lékař, to byste mě urazil, já jsem léčitel. A to dokonce vymyšlení tak, přátelé, že léčitele by měli nahradit lékaře v nemocnicích. Jo. Či je to levnějc, že jo? Nemusí mít žádný vzdělání. Vesledek je stejnak pořád stejnej. Já léčitele, přátelé, na jednom rádiu nebudu ho jmenovat, mám takový pořad, volejte léčiteli, lidé mi volají, píšou, já jim odpovídám. Co ty umíš jako léčitel? Já vysazuju energii. Není nás moc v tomhle státě, co umíme vyzařovat energii takhle. Já, doktor Pfeiffer, Havelka, Temelín. Na rádiu uděláš dotazovnu. No jistě. Já jsem si tady připravil pár dotazů od lidí, co mi poslali. Tady třeba mi píše paní Skladna, jo, píše mi. Pane Nálovský, já trpím bulimií, to je s nesmírnou žravostí. Všecko sežeru, ještě si přidám. Co s tím mám dělat? Pani, tak pro vás mám nádhernou, teda, jestli posloucháte, krásný recept. Musíte navštívit novou pražskou restauraci Mainly Resort. Tam, až si dáte polívku za 1200 korun, tak váš žravost přejde. Jako mě! Ani jsem si ji neposolil. Sůl stála 300. Něco kratšího tam. No tady takový krátký dotaz, taky krátká odpověď na to. Píše mi paní, je mi 50 a jsem ještě pana. Co s tím mám dělat? Už nic, paní. To je kalup. Něco můj drastický, jo. Mám tady jeden takový, já se stydím trošku, takový trošku erotický dotaz, kdybyste se neurazili. Píše mi tady jedna neskušená dívenka, píše mi takový dojemnej dopis, píše mi, pane Nálovský, mně se při milování vždycky zkroutí palce u nohou směrem nahoru. Co s tím mám dělat? Slečno, to si u toho musíte vždycky sundovat punčokáče. Je to normálního, naprosto normálního. Tady takový normální smutný, takový decentnější, to spíše mi tady paní. Manžel mi má za zle, že za 15 roku manželci jsem přibrala 20 kg. Můžete mi říct, kolik má vaše slušná ženská po 15. manželství? Můžu milostivá paní, slušná žena po tolik letech manželství má vážit 3 kg i s urnou. To už je ale moc. Už je jo? Hele, to už je moc, hele, to už je moc. To už je moc, kilo a půl stačí, že? Ne, hele, tak je, a Nálovský se s námi loučí. No to ne, no. Ano, loučí. Vyvádějí ministra, českého ministra vyvádějí. Jde domov můj, jde domov můj, voda učí. Když mě bylo 15 let, začal jsem ženským rozumět. Až teď vidím, jak jsem se splet, radši bych čas vrátil zpět. Facek pár už dal mi svět, ač mi nikdo nevěří. Ženská to je prostě tvor, co nadává láteří. Kdo je nezná, nevěří, nadávaj láteří. Když mě bylo 20 let, přestal jsem ženským rozumět. Každá chtěla svatbu hned, jinak byli jako led. Facek pár už dal mi svět, jen co vleze do dveří. Hned si řeknu, to je tvor, co nadává láteří. Kdo je nezná, nevěří, nadávaj láteří.
teď už máme dětí pár. Nevím, co je pivo, co je bar. Nevím, co je karty hrát. Jenom vím, že mám tě rád. 20 pár už dal mi svět. Ženská si vás pochočí. Občas každej pravdu má. Jednou ty a jednou já. Každý někdy pravdu má, jednou ty a jednou já. Každý někdy pravdu má, jednou ty a jednou já. Každý někdy pravdu má. Jednou ty a jednou já. Pravdu má, jednou ty a jednou já. Každý někdy pravdu má, jednou ty a jednou já. Jednou ty a vždycky já. Žádný umělec nechce točit se zvířaty, víte to? Nálovský se bojí myší, God se bojí koní. Že to nevíte? Víte to, že God se bojí koní? Já vám řeknu, Drpal, nesmíte to říct, jo. Jsem to slyšel, ale on má strach z koní. A on, to mi vyprávěl režisér Sedlář, oni točili pořad, který nebyl o Gotovi, ku podivu, jmenoval se Dluhy Hany Zagorové. A tam byli tři princové na koních. Pamatujete si? God, Harapes, ano, Harapes a Korn. A jak už musí být vždycky smůla? Splašil se při natáčení kůň pod Harapesem, ale to byl mžik. Mrstnul zadkem, zhodil Harapese a pryč. A ten Gotův, aby byla legrace, tak žuch a už udělal to samý. Akorát God se održel. Takže jako to byl takový částečný schoz, čili kůň běžel a Zlatého Slavíka vlekl za sebou prašnou cestou, ten se održel kolem krku, to byla příšerná scéna. Kuň se pak po 50 metrech trysku zastavil, God se pustil, teď tam ležel, teď nikdo neví, jestli sténá, nadává, co tam dělá. Nikdo tam nechtěl jít. Všichni stáli kolem kamery a říkal, já tam nepůjdu. Režisér říká, to je stejně už jedno. Jestli to přežil, buďme rádi, ale stejně je konec s natáčením. Nemyslete si, že to jsme skončili. Já jsem vám to říkal, že s koněm budou problémy, s Gotem taky. To nemá cenu. To jste prohráli, to je, zbalte to. A ten předseda toho družstva, co jim patřili ty koně, ten říkal, moment, já to vybavím. A šel pomalu, jak v tom filmu Sedm statečných, šel sám tu v úplným tichu tou prašnou cestou až k tomu koňovi, co tam stál, k tomu ležícímu Gotovi. A takhle na zem mu říká, mistře, vy nikomu neříkejte, že neumíte jezdit na koni. Já vám něco řeknu, já dělám u koní už 30 let. Já tak bezpečně rozeznám amatéra od profesionála. Víte, amatér, když se mu splaší kůň, tak ho pustí jako pan Harapes. Aby se zpitomnělej kůň přizabil někde v baráka nebo v strom. Profesionál se koně drží, pane God, dokud se kůň nezastaví. Ale to my si přece nebudeme vyprávět, že ano? My dva, pane God, my toho o koních víme hodně, že? Zase pomalu odcházel zpátky. Ten God se vám zvedl z toho prachu a udělal, můžem? Já se vždycky snažím, ne, vždycky se to povede, já tady to vždycky navyprávím, já se vždycky snažím, aby vždycky dotyční, co v té přírodě vystupují, aby měli možnost se nějak veřejně obhájit. Já jsem sem opravdu přísám, já jsem sem chtěl dneska pozvat toho koně. Ale on už je po smrti. Prosím vás, přijměte, jestli vám to nevadí, náhradní řešení. Dámy a pánové, Karel Gott. Já to ale opravdu si toho vážím, že jsi přijal jaksi účast v mém pořadu, protože já si tvého hlasu vážím už dlouho, to víš. Já to vím.
a měl jsem z toho vždycky radost, ale ty asi trochu podceňuješ můj sluch. Já jsem zádu všechno slyšel, co jsi tady vyprávěl. No tak ale to byla jen taková legrace, že? No, možná pro tebe. Ne, lidi se taky smáli, opravdu. Mě totiž podobné takzvané veselé historky z natáčení totiž ohrožují přímo moji kariéru. Já nevím, jestli to víte, ale já jsem nedostal roli v Limonádovém Joem proto, že někdo o mě rozšiřuje pomluvy, že se bojím koní. No a potom jsem tam směl zpívat někde, jak víš, za křovím. Počkej, já jsem o tobě nerozšířil tu pomluvu, že se bojíš koní, pak když ty si točil Limonádového Joe, tak já jsem ještě nebyl na světě. Já místo přísežně prohlašuji, že se koní nebojím. No dobře, ale jak se to dá dokázat, když tady nemáme tu možnost? No pozor, já jsem měl v televizi klip, kde normálně na koni cválám. Takový klip opravdu byl? Počkej, ale to mohl být trik. To mohl být trik, to mohli normálně nechat běžet jenom tebe a koně potom dodělat. No to je... Co se dělá? No to je tedy... To je tedy myšlenka. To taky mohlo být opačně, natočit běžícího koně a k tomu domalovat gota. Ale proč ty mě nevěříš? Pochyboval jsem snad já o tvých schopnostech skočit z výšky 50 metrů na hlavu. Děkuji. Já děkuji. Moc hezky si teď divákům připomněl okamžik, kdy jsem se stal národním pitomcem. Ale ne, Petře, ne. Nakonec podívej se, od té doby máš tady tu svou vlastní televizní show. Do té doby tě nikdo neznal. Ne. Já jsem si takhle nepředstavoval vrchol toho pořadu. Já jsem myslel, že ty přijdeš a víš, že prostě na závěr zaspíváš, ale předvedeš něco, ale aby diváci, rozumíš, aby, víš, jak to myslím, jseš na něco takového připravený? No tak nejsem připravený, no ale nakonec můžem. Karelko! A my už se budeme pomalu loučit. Prosím vás, nerozplakejte se kvůli tomu, brzo se uvidíme. Nezapomeňte, minule jsme tu založili při našem pořadu Klub přátel dobré pohody. Pamatujete si ještě první zásadu? Nic není problém. Dneska přidáme druhou. Trvalý úsměv. Prosím vás, smějte se pořád. Trvale. I když tomu nemáte důvod. A chuťovka ještě na závěr. Zkuste občas spojit zásadu trvalý úsměv se zásadou nic není problém. To dělá zázraky. To je všechno. Dobrý večer, dobrou zábavu, dobrou noc, dobrou chuť, dobrý den a naschledanou. Karel Gott! So far.